Tak začnem to jak jako začínáme zprávy, jo. Už? Už to točíš? Tak ne, já si dítnič, jo. Kurva, tekutý chleb na rovná živovaně bez jebánohu. Zprávy z domova. Lukáš jednička opustil školu a jezdí u DHL. Prosíme všechny občany Olomouckého kraje, aby se v hodinách od 8 do 10 večer nezdržovali po silnicích, po křižovatkách a různých viaduktech, vole. Aby je Lukáš Jedlička se svým kamionem značky Renault od firmy DHL nepřijel. Se nesměj, vole. A další. Máme tu něco ze sportu. Lukáš Jedlička. Zase Lukáš Jedlička. Náš útočník Sparty. Skoro rozhodčího. Výpravčího. I taxikáře na hřišti. Při vpádu teroristů na tento stadion. To je co čumí. Řekni, vole, tu. Co, vole? Moment. Frenečku. Frenečku. Takže zprávy z domova. Občané Olomouckého kraje. Obáváme se, že k nám přiletěla třínohá multifunkční fanečka aerodynamického tvaru. Má pouze tři nožičky a ta čtvrtá je na suché zibál, to dostanete, když zavoláte do 10 minut. Je přítulná, ráda si hraje s dětmi, ale jednou za týden utíká na Mars. To tam i karusty. Jo, face. Zprávy z pražského regionu. Dachta Trachta, náš známý zpěvák a baskytarista ze skupiny MKM, se totálně skalil ve vlaku při cestě do Prahy. Celý den mu bylo blbě. Náš první zpěvák a první kytarista a druhý zpěvák, druhý kytarista a 55. kameraman, který to momentálně točí, víc kamera, která tam vůbec nebyla. Jsme ho vedli. Bylo mu totálně blbě. A náš milý Mira Kozenka Milenka. Já ti dám Milenko, až ti bude zle. Celou cestu smávat. Přijdi dobrou noc.